Čus na dnešní videjka a dneska tady je další videjko z Minecraftu, dneska jde s mnou Martin a Bubla. Ahoj. Nazdar. A dneska si zahrajeme jednu takovou minihru, která se jmenuje Sleepless Night. Jde v podstatě o to, že tady budeme mít takovejhle campfire, který nesmíme nechat, aby vyhořel. Ano, nejlépe Martin, když v tom uhoří, že ano. No, musíme získávat dřevo ze stromu, který následně budeme házet teda do toho campfireu, aby nevyhořel. Samozřejmě, když budeme daleko od toho campfireu, tak umrzneme. Máme nějakou, cítím se jak hus. Budeme si tam kraftit různé věci, aby jsme přežili, budeme tam různě i vylepšovat si věci. Bude to hodně zajímavý. Teď jsme to zkoušeli, maximální dílka, co můžeme tam vydržet, co musíme vlastně vydržet, je 15 minut. Nám se to nepovedlo dát celý ani na těch 5, pokud se nemýlim. Plus minus, no, takže to bude hodně zajímavý. Rozhodně jsem na to hodně zvědavý, jak se nám to teďko podaří, když teda budeme možná trošku spolupracovat, tak se jdeme ještě posadit a jdeme to započít. Nicméně, pokud chcete další pokračování z týhletý minihry, já si myslím, že by to bylo celkem fajn, kdybychom to určitě z toho natočili ještě něco, protože ono to opravdu fakt jako na jedno video nebude, tak určitě hoďte like a jo, když to bude 800 likeů, tak to bude fakt parádička. Takže hoši, musíme se nějak rozdělit, co a jak, kdo co bude dělat. Protože... Já půjdu na ten gold. Ok, tak dobře, Bubla půjde sbírat goldy, za který si potom můžeme sebrat nějaký upgradeíčky potom v shopu. Já bych se chtěl kouknout na somelku, jak to no, vypadá. Já jsem se teďko koukal, já nevím, jestli my potom budeme mít nějakou lopatu nebo něco takového, ale tam je v podstatě takovej tunel tady a on se dá vykopat čím, jako nějakou lopatou nebo čím se to dá tady vykopat, fakt nevím, hej. Vůbec reálně nevím, nebo Martě, ty tam půjdeš na somelku? Jako mě napadá, že musíme vzít magical upgrade, který jsme právě že předtím jsem měl. Jasně. A tady to z druhé strany upgradeovat ten tunel. Jo, jasně. No tak to potom nějak zkusíme, no. Tak jo, hej, tak jeden z nás půjde když tak na tu somilku a nějak to teda snad dáme, nebo půjdeme ve dvou, a aby si tam nechcípnul. Jako teoreticky, ale někdo furt musí udržovat ten campfire. Tak máme minutu 40, no. Jo. Jeden tady musí zůstat, že jo. Hele, máme minutu 40, možná víc, minutu pár, dvě no, minuty pacha, máme. Pacha. Ajaj, no a už to tady začíná, už začínají chodit. Zombíci mám upgrade chart. Upgrade chart, jo to je ono. Tak běž tady na druhou stranu tomu tunelu. Okej, okay, no dobře, tak já to teda nějak oběhnu, ale nebudu chodit na tu vodu. Na tu vodu fakt jako nehej. To jsem jo, viděl jasný. Předtím, Martin spadl do té vody a no propad jsem. No prostě jsem umřel, no. Nicméně teďko já mám to, jak abyste věděli, tak já mám to teďko jdu k místu, kde je i sawmillka, ve který si můžeme přetvařovat, no předělávat, přijde, tunel, jo. Hej, nic kámo, nic se neděje. Jo, yes, je to otevřený. Nice. Takže máme teďko přístup k pile, kde můžeme předělávat právě ty to dřevo, co tady narubeme, právě na sticky. A já nevím, k čemu ty sticky budou, jestli to bude na crafting, bude, nebo... Je to lepší palivo. Nice. Ale ne. Chceš pomoct? Mě šlavička. Je takhle. Oh nice, já jsem teďko něco získal, zase. Jo, jenom rotten flash, nic víc. To si vezmu. Jak dlouho to bude fungovat? Pojď, radši sem. Tak jo, Martin, hoď tam ty sticky nějaký, jestli máš, nebo... Já jsem je tam dal dělat. Okej. Okay. A nebo nemůžem... Takže já se jdu vrátit zpátky. Nemůžem sebrat tady ty sticky, co jsou na zemi, evidentně ne, což je takový na prd. Okej. Okay. A jinak, koukám, že ten campfire si můžeme i upgradeovat, když sebereme ten upgrade chart, ne? Upgradeuje se ten maximální čas. No, ne, protože tam si všimni, že máme campfire level 1. No však jo, to se upgradeuje maximální čas, teď myslím, že máme minutu jo, 40. Takhle. Jo, by the way, zombík. No, uvidíme. Zombík. Jo, dobrý, ty dáš. Mám ho. Gold nugget nice. Jsem z toho dostal. Oh, to se hodí, proto ty nuggety budeme využívat na to, aby jsme měli lepší věci, že jo? Jasný.
Akrát jsem zvědavý, jako jestli se nám potom třeba náhodou jako obnoví i to dřevo, protože co budem dělat, když potom jako mít její dřevo nebudem. Budeme muset chodit dál do lesa. Prčit. No, to se mi moc právě nechce. Počkej, hodím tady teda dřevo. Nice. Sticky, děkuji. A ještě jednu, dobrý. Já tam hodím ty sticky, co jsem tady udělal. Jo, moment, já za to hodím taky. Kolik máš bubou už těch goldů? 6. Už by se možná dalo do něčeho dát, ne? Počkej. Hej, no! Stronger Sword, vylepši to. A to dostaneš jenom ty, nebo všichni? Asi jsem to dostal jenom já. Asi jenom ty, no. Jo. Nice. Jo, jasně, to se vylepší prostě jenom tobě, no. To je naprd celkem, škoda, že se to nevylepší všem. Za chvíli ti donesu taky, Martina. Jo, v pohodě, já mám jeden ghost, takže no, takže to... Se potřebuji vyhýlat. Tam je docela progres, ale počkej. Nice. Doplním campfire. O, tady je nějaký horseman. Hej, a on přede mnou ujíždí. Tady máme enchant, hoši, help. Jo, rotten flashy do toho házej. Help. Za mnou jde nějaká tady výprava, nevím co to je. Pojď. Ještě, nice. Dobrý. Co jsi z toho dostal, Bobla? Sakra, začínám umrzat. Pojď. Gold. Dobrý. Jsem dostal. Tak. Já jsem dostal jeden gold ore, takže ho tam teďko šoupnu. Tak. A jinak nic. Počkej, tak to dej mě, já tam teď jdu. Okej, okay, na. Počkej, healing spell mám. Ten jsem vlastně ani předtím ještě nějak jako ani nepoužíval, ten healing spell, nebo lifesteal. Já mám lifesteal, jsem si dal. No, uvidíme. Jinak, tady je teda enchantovací místnost, potom tady na levo. A jsou u toho monstra, takže na ty si fakt musím dát potom pozor. A co se u toho spavnujou. Chcípni už. Ale dostal jsem gold ore. Dělej, vylesiš. No, sláva. Nemáte nějaký jídlo? Jo, já mám něco, když tak. Byste mi mohli dát, já už nemůžu běhat. Já si jistím ještě ten flash hezky a mám další dvě gold orečky, když tak. Jo, já tady mám taky další. Za tebou! Prostě miniaturní zombík s vlčí hlavou. Parchant jeden. Hele, upgrade chart. To služí. Hej, já teď na to můžu dokonce i prej házet wolf meat. No. Use upgrade places. Hele, maso, opejká se. Jo, tohle to jde normálně i ve vanile. Jo. Oh, dobrý. Level 2 ze 7, jo, je to vylepšení na 2,20 maximál. Jo, tak počkej, tak já nasekám další dřevo. Ať to máme na maximum času. Dáte mi to jídlo? Tady máš. Aspoň něco. Jo, ty peče. Já peču právě, to si musíme právě počkat než toto. Já právě bych se taky potřeboval ještě vyhýlovat, protože já mám 4-5 srdíček. Můžeš kouknout do toho, do tabu. Jo. Oh. Ok, anebo počkej, já dám rovnou ten healing spell. To možná, já nevím, hej, dodá se mi ten healing spell potom, nebo ne? Jo, dodá. Nice, dobrý, já jsem se právě obával toho, aby se mi potom ještě vrátil. Dobrý. Já udělám teda taky další ještě rychle sticky. Hej, jsem hodně zvědavý, jestli to tentokrát fakt teďko přežijem nebo ne, hej. Ale zatím to vypadá celkem nadějně. Ale máme ještě minutu a půl. Teda ne minutu, 7 minut a půl. Já jsem si říkal už jenom minutu. Ne, asi. To bylo moc krátký video. To teda. Já vím, by se to nenatáhlo na 10 minut. Oh. Teda cože? Martine, ty za prodanče. Přesně tak. Hele, hodím to tam, i to na 2 minuty 20, přesně. Nice. Počkej, jak můžeš být za prodanče, stejně z tohohle videa nic neuvidí. Já. Yeah. Právě. Nice. Jak mu to nic neřekne, ne? Ale tady máš gold orečko, jestli tam budeš. Já pak tam půjdu. Hej, a vůbec tam vzadu, tam vzadu je... Martine. Jo, moment, dostávám za to. Tam vzadu ještě je dokonce nějaký mák nebo něco tam je, ne? Jsem viděl.
Co jo? Já vím, že tam vedle toho by tam něco bylo. Oh. Počkej, co tady je? Just... Aha, tady v tom byly normálně sticky. V tom prostě random. Jo, okay. to jsou tady no, sticky. No, já se dočko kouknu, tady ještě nějaký ten lumberjack, nevím, co u toho lumberjacka je. Co tady máme? Dobrý den. Jo, tady máme... To je Blast Furnace další. Asi help? No, to bych potřeboval. Jo, ten tam. A dobrý, mám to. Porazil jsem je všechny, dobrý. Už jdu rychle za váma, ty kaso, kolik jich tam je? Jdu tam. Nice. Good. Dobrý. Další jídlo a já jdu vypéct další ještě gold orečko. Co se mi ječko tady vypadlo. Aspoň, že to vypadá vás z toho, díky bohu za to, ty jo. Když už nic. Jo, no. Že nemusíš furt chodit jakoby dozadu, víš co? Tak. Přesně tak. Oh, mám upgrade! A 8 těch, 8 goldů, takže já jdu rychle do no, základny. Proč, co to? A pozor, vička! Zase vička, no jasně, pojď ty pizdo. Na co mám dát upgrade? Zase campfire? Jo. Ok, 2 minuty 40 teďko máme. Ale já si myslím, že za chviličku to stejně dáme, hej? Že mi to nakonec možná dáme, hej? Yes. Já se jdu upgradenout něco zase. Já bych mi hodit ten gold, až budeš mít. Jo. Nah. Oh, mám dva. Dobrý, ne, v pohodě. Ber si to. Tak, děkuju. Jinak na pravo tam něco je, nebo není? Ne. No, on tušení, by the way, vička. Tady směr Sawmill. Wolf's Den. Aha, tady je evidentně něco s vlkama, hej. Nějaká vlčí jeskyně, ne? Možná, hej, tady jsem našel Fire Charge. Nevím, k čemu ten Fire Charge je, ale... Liška! Jdem to zkouknout rychle. Mohu zabít lišku? Lišku? Je tady liška. Zap to. Všechno zabij. Máme tady trošičku nával. Potřebujete tam help? Zajku. Ve dvou jsme zatím, takže v pohodě. Nice. Tak, k čemu je ten fire charge? Na to když najdeš. Can be used to reignite the campfire. Jasně. Tak kdyby nám to vyhořelo, tak to můžeme na to hodit a zase se to zapálí. To je docela dobrá věcička. Přesně tak, ale možná to ani potřeba nebudem. Já si myslím, že ani ne, no. Jako celkem úplně v pohodě to dáváme, no. Já jsem si vylepšil tu sekerku. A ona seká celkem jako fajn, hej. Oh, tak, ne. Shit, ne. 3 HPčka. To není moc dobrý. Rotten Flesh jde taky opéct. Myslím, že to musíš házet právě na ten enchanting table. Enchanting table? Můžeš potom dostávat ty magic orby, který máš vlastně tady v shopu. Jo, takhle. Tak máš tu druhou sekci. Aha, magic orby, vidím to tady. Aha, tak k tomu je tady ten enchanták, já jsem si právě říkal, k čemu ten enchanták tady je. Tam vedle, no. No, to bylo právě v lobíčku. Oh, nice. Au. Vlastně, že ten, jo, nebo ten Rotten Flesh, když si ho upečeš, tak on normálně ti bude přidávat a nebude ti to přidávat takový to s tím hungrem, jakoby. To je docela fajn. Ještě healing spell si dám. OK, hej, 2 minuty a máme to. To jsem nečekal, že to dáme takhle v pohodě. To abych si to potom nějak stěžili. Ty jsme neobjevili všechno. Právě, neobjevili, no. Aha! A kurva. Martine? Pojď zpátky, dělej okamžitě. Jo. A děláš cokoliv. No. Vidíš to?
To je na těch fantomech. To je na těch fantomech, no. To není moc dobrý. To je podle mě fakt, že to je jako už asi závěr, jako. Proč mám... Slowness? Dobrý. Taky dávaj pecky, jak svý. To teda, hele, už letěj. Martine! Já jsem mrtvej. Schovej se, Bublo, schovej se. Můžou přes střechy. Ne, tak nemůžou. Nemůžou přes střechy. Tak schováme, easy. Ja, víš, co je zajímavý? Jak dlouho, že ten oheň? Na par... To dáme. My to dáme. Ale jako, co si budem? Je zajímavý, že tady v tom stanu se ti neubírá právě tam ten mráz? No to jo, no. To je hodně dobrý, dej počkej. Hele, lítaj furt tam nahoře, bacha. Zabijem je. Jistý. Jo, hele, fantom první je mrtvej. Cipni, cipni. Bacha, ne. Ještě tam je ten druhý. Jdu pryč, jdu pryč, jdu pryč, jdu pryč, jdu pryč. Bubu zabijo! Dvě a půl srdíčka mám. Jedno z půl srdíčka mám! Ty krása, mám půl srdíčka. Čtyři, tři, dva, jedna. Pojď! Yes! Dobře, easy. Překonali jsme noc. Já ne. Ano, Martin ne. Jak co jsme tady teda neobjevili? Enchanting table ten jsme viděli, sawmill jsme viděli, campfire ano, smeltírna. Pak je tady zombie pit. To nevím vůbec, co třeba tam... Já jsem byl u toho abandoned campu trošku možná. Počkej, takže bych si říct, že tam můžeš mít jakoby druhý camp ještě? Možná. To by mohlo být dobrý, že bychom měli takhle dva campy, sice jako museli bychom se starat o oba. Tak stejně ti musí že vpadnout ta blbost, aby zapálil ten oheň, ne? No to je pravda, no ale ta tam byla v Česce. Ha. Víš, ta tam byla právě u toho Abaddon Campu, nebo u toho Wolfsdenu, tam kde já jsem právě byl, tak tam to bylo v Česce. A mohl si to prostě jenom random vzít, takže já jsem to právě vzal, říkal jsem si, bude se to ještě tak hodit. Takže příště ještě tak bychom si mohli zapálit prostě ten kemp a budeme mít jakoby dva spoty, kde můžeme bejt, no. No, okej. Okay. A co takhle teď dá ten, jak dlouho přežiješ? Cio, endless mod, jo. Hmm. Ukáž options, jak to tam je, mod default, endless survives as long as you can, no ty krása. Přesně tak. To bych dal asi příště, to už bude fakt jako na dlouho, reálně, co si budem. Já myslím, že to takhle stačí, těch 15 minut, úplně easy, krásně. Bůh ví, jak dlouho bychom přežili, pak by to bylo třeba na... Třeba na nový rekord. Ale pochybuju. No. Jasně. Tak je, asi takhle. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to like. My se uvidíme příště ještě u dalšího pokračování z této minihry. A asi tak, uvidíme se zatím. Čus. Ahoj.